Slava i Petas! Raphael, Nathan, Samson, and Reagan. Side chest. Back double bicep. Back lat spread. Here we go again. Yeah. Thigh tricep. Abdominals and thighs. Nathan and Reagan switch. You won't ever stop this. Gentlemen, hit front double bicep.
switch. Front lat spread. Side chest. Relax, face front. Gentlemen, back in line, but don't disappear. Second place, Rafael Brando, Brazil! Well, maybe the next song should be Boys Don't Cry. Now, this is a moment of the pure joy. The winner of Evos Prague Pro 2021 IFBB competition is Samson Doda, Great Britain. Congratulations, Samson! Takže v té galerii vítězů Evos Prague Pro přibývá další jméno Samson Doda. Congratulations, Samson. Congratulations to you all, because it was a great competition, it was a great fight, and we saw a lot of great performances. Tak. Emotivní chvíle, nádherný finish, $10,000 pro vítěze a hlavně vítězství v téhle prestižní soutěži. Dámy a pánové, tohle je nejlepší šestka kategorie Open. Congratulations. It was very emotional for you. How do you feel right now? I'm lost for words. Guys, thank all of you so much for all the support, show after show, time after time. You guys have been there supporting me. I just want to say thank you so much. Truly, from the bottom of my heart, thank you so much. Thank you, congratulations, Samson. It was a great competition. You are a big winner. Večerem, no a moc věřím, že se potkáme trochu dřív než za 3 roky, že se potkáme už příští rok na Evos Prague 2022. A poprosím vás, aby ten závěrečný potlesk byl nejenom pro našeho vítěze, ale pro všechny, kteří se podíleli na tom, že jsme se tady dnes mohli sejít a že i v téhle těžké době si můžeme užívat tyhle nádherné soutěže. A ten potlesk patří vám, byli jste skvělé publikum. Díky moc!